jsem Veronika a vy sledujete internetovou módní televizi Different TV. Boty Crocs jsme vám již v minulých dílech představovali. V tomto díle se mrkneme na nové typy z letní kolekce. Jsou stále originální, pohodlné díky ortopedicky tvarované vložce a přizpůsobivé. První novinkou jsou žabky neboli větnamky s efektními barevnými pásky. Ortopedická vložka má masážní body a tak v nich opravdu vydržíte, dokud je vy sami nebudete chtít zout. Díky pásku ve tvaru písmene Y, který obepíná nohu, vám budou skvěle držet na noze. Tyto stylové žabky jsou dostupné ve 4 barevných kombinací a vzhledem k široké škále odstínů je lehce zkombinujete. Jsou vhodné na sport, volnočasové aktivity nebo i do města. Druhou novinkou jsou tyto luxusní baleríny Crocs s kulatou špičkou. Díky efektním dírkám po celém obvodu budou vaše nohy volně dýchat. Baleríny jsou pohodlné a díky zajímavému designu se hodí jak ke sportovním outfitům, tak i k elegantním. Byly vyrobeny v luxusní malinové a pro méně odvážlivé v barvě espressa. Třetí novinkou jsou tyto úžasné sandálky na malém klínku. Pásky jsou poloprůhledné, skvěle drží nohu a na noze je téměř nepocítíte. Vnitřní stélka je opatřená masážními body, které vám budou příjemně stimulovat nohy. Dostupné jsou v růžovo-modré kombinaci a tropicky zelené s tmavě modrou. Poslední novinkou jsou elegantní baleríny do špičky, která je nyní vysoce modní, a tak by vám tyto boty v botníku neměly na léto chybět. Balerínky mají efektní prostřihy na patě a malý skrytý klínek. Vybrat si můžete fuchsiovou barvu s kontrastní žlutou stélkou nebo tropicky zelenou s modrou stélkou. Nová kolekce je k dostání na different.cz, tak si vyberte plastové boty značky Crocs podle své chuti a buďte stylové a different stejně jako my.